Zdravím vás všechny, máme tu další díl naší Let's Play série na hru WWE Champions pro mobilní zařízení Android a iOS. Ještě než začnu, tak bych vám chtěl opět poděkovat za vaši podporu týkající se této Let's Play série, protože za poslední dva díly má tahle ta série úspěch, jo. Takže vám bych chtěl poděkovat za vaši podporu, které si nesmírně vážím. Tak jo, kde pak jsme to minule skončili? Jo, jsme udělali NXT, ne, já se jenom podívám, jak to bylo, protože teď si to nepamatuju, jo, Road, to bylo Miami, nebo, ne, to bylo asi Atlanta, že jo. Jo, udělali jsme Atlantu, ale ještě tam nám zbývá jedno kolo, kde je bossem Kevin Owens, ale to až potom. Mrkneme se, co se skrývá tady pod Collect. To bude nějaký loot určitě. Já jsem zjistil, že každé 4 hodiny mi tahle ta hra dá loot zdarma. Takže jsem zvědav, co se v něm skrývá. Pak vám ještě ukážu karty, protože za tu dobu, co... No, od toho posledního záznamu, tak jsem hrál mimo záznam a vylepšoval jsem karty, prostě no. Tak, co pak se tam skrývá? The Juggernaut Roman Reigns. Páni. To je jenom nějaká vylepšovací karta, nebo si můžu Reignse už vylepšit na další level? Myslím tím na stříbrnou nebo zlatou. Se podíváme. No tak asi nic. Rkneme. Co asi bude týkat tady tohle jedno, jo. Tohle signature, jasně. Dobrý. Když už jsme v rostru, takže minule jsem ještě měl bronzového The Rocka. Jak se můžete vidět, tak už je stříbrnej, protože mi hra dala možnost to vylepšit, protože jsem ještě i získal nějaké ty věcičky, plus stálo to asi 2000 zlatých a voila, mám stříbrného The Rocka. Následně jsem dostal jako denní odměnu Triple H, bronzového, a včera jsem si ho vylepšil taky na stříbrnou, takže super. Ambrose jsem získal v lootu, což mě docela šokovalo, a ještě jsem se o tom zmínil i na své facebookové stránce. Máme Seth Rollinse, Kane taky jako denní odměnu, prostě přistaru to je skoro. Tak, tak se vrhneme na to Kevin Owense a uvidíme, jestli ho dáme. Tak, Atlanta. Takže Kevin Owens, tam bude potřebovat Kane, si myslím, ne? Tak jo, Kane, no. Pěkný, se podívám. 24. Vypadá to nadějně, ale tady se stát může všechno. Odměna. Zlatá taška s nářadím. Aha. Tak to jsem zvědav, co se v ní skrývá. No, hlavně je jí vyhrát, ne? Tak jo. Jdeme na to. Já se hlavně budu soustředovat na ty bílé krabice. Protože čím víc jich pozbíráte, tak za to budete mít odměny po zápase. Ale to musíte ten zápas vyhrát, že? Jinak to nejde. Ano, Kane. D-O-O. K-O, dobře. Tak jdeme na to, jdeme na to. Tak koukám, že nevidím u sebe tři krabice, což je špatný, ale nevadí. Tak, černá nic, červená, jo, vidím červenou, fialová nějaká ne. Šup, ho tam dělej. Tak. Jo, dobrý. Zrovna modrá, jo. Tak tam asi uvidíme tu modrou. Dobře. Co dál? Buď modrou nebo tamhle zelenou. Tak asi spíš tu zelenou.
Takže koukám, že zelený má finisher, takže jsem ho o něj obral. Tak, tady taky. I když tamhle byla červená. Hlavně, ať se nesoustředuje na ty krabice. Sakra. Nebo i když, jo, bomba. To je ono, máme první tři. Ještě by to chtělo 10 krabic, abychom měli tu hlavní odměnu. Modrá, červená, žádná, ale můžu použít. Tak šup, ten černý, první signager. Červená, ještě použiju tuhle, pro jistotu, ať to ještě víc oslabíme. Člověk nikdy neví. Šup, červenou. Tak. Ohle, pán bohu do finishu, tak bacha. Tady mu zbude... Jo, aha, on má submission, tak to potom, jo. Tak, je tady něco, koukám, jo. Zatím nic. Žlutá. Pěkně. Dobře, já. Co dál, no. Tamhle modrá, ale černá. Tamhle vidím tři krabice, tak prosím, nech je bejt. Dobrý, nechal je bejt, bomba. Tak, máme 6 krabic, bomba. Jo, krása. Je tady něco? Jo, zelená, jasně. Ale koukám, že se teď může stát, že když dám tu zelenou, tak ho odpinuju, protože když už nemá životy, tak je tady vysoká pravděpodobnost, že ho tímhletím dorazím, no. Ale koukám, že tady už není žádná možnost, což mě štve. Protože potřebuju ještě 7 krabic, abych měl i tu hlavní zlatou krabici. Do prčic. Jako jo, vyhráli jsme to, ale nemáme všechny krabice. Ale máme tu odměnu, která tam byla. No. Tak, máme tu tašku. To mě štve, že nemáme tu zlatou krabici. Tak, a konečně se můžeme přesunout dál. Do další lokace. Ale ještě předtím se podíváme, co se skrývá v té tašce. Já bych se nezlobil, kdyby tam byl nový hráč nějaký. Takže zpátky domů. Šup sem. Doufám, že se tam skrývá. Někdo. No, i když tady to vidím na upgrade jenom. 5x můžu. $1,000,000. Aha. Jasný. Rebuild and destroyed, jasně. Zase. Fuji special. Lajmové. I když jeden ten upgrade se týkal, totiž jedna ta karta se týkala těch krabic. Jenom by mě zajímalo, jak můžu použít tohle. Jo, jasně. Léčit hvězdy. Jo, že jim to dá 10 000 těch léčivých bodů, no. Jasně. Tak, jdem zpátky. Jo, battle. Zpátky na cestu. NXT tour. A můžeme oficiálně jít do Miami. A jako první Dolph Ziggler.
Akrobata, jo, akrobata, tak koho tam máme, jo? Setrolince. Mrknu, kolik máme? 14.34. Jo, to vypadá dobře. Tak jdeme na to. Zkusím využít ten million dollar belt. Ale... bude záležet na tom, kolik tam bude těch krabic. Podle toho se rozhodnu, jestli použiju tu kartu. Kdyby tam bylo teď 6 krabic, tak bych tu kartu hned použil. Protože jestli chcete víc odměn, tak musíte získat víc těch krabic, no. Prostě těch 13. Oh. Jdeme na to. Pěkný. Aha. Čtyři. Už jsem si myslel, že jde po tamtý krabici. To bych se pěkně naštval. 7. Ještě tam tohle. Bomba. Tak, já použiju i tu poslední. To by šlo. Jo, žlutá, zelená, modrá. Zelená tu je, modrá nějaká ne, žlutá, moc daleko. Další krabičky. Hezky mi do toho nahrál. Díky. Ještě 3 a můžu to klidně ukončit. Jo, teď se to mění, dobrý. Finisher, ale mám malé žlutou, no. Kolik? 453. Ještě nějakou nejlépe vlastní barvu, aha. Dobrý. Co teď? Ale vidím černou. Ještě i jo žlutou tamhle, anebo to můžu udělat takhle. Tak, co pak se změní? Na modrou se to změnilo. Tak já mu tam hodím ještě i tu zelenou. Já bych si mohl podle libosti já změnit. To jsem potřeboval. Tak to hodím takhle sem. A uvidíme, co to udělá. Přidalo nám to bodíky. Finish mu nechci dát. Ne. Já to nechci ještě skončit. To fakt ne. Yes! Mám všechny krabice? Tak ho můžu vypnout konečně. Pane Zieglere, řekněte dobrou noc. Protože přišla vaše hodinka. O, ano. Krása. Tak se mi to líbí. To je ono. Ještě tam 3 hvězdičky, jo. 7000! Cože? What? Wow, training points. Tak to je bomba. Tak to jdu hned upgradeovat. Okamžitě. A vypadá to, že budu upgradeovat asi Ambrosa nebo Triple AJ. Jenom se ještě podívám, kdo bude na řadě. A čeká nás tech team. Takže... jo, Ruster. Mrkneme, jak jsme na tom. Ambrose je na max. Toho můžeme... pomaličku vylepšit na zlatou, ale potřebujeme tyhle ty věcička to chránit na kolena. Na kill list. Nej to náhodou Jerichův list. A klíč. Ty máme 4x, ale potřebujeme tamhle ty věcičky. To je škoda, kdybych je měl,
Tak bychom mohl rovnou vylepšit a tím pádem by se změnil na zlatou kartu, čili by byl mnohem silnější než ostatní. Co tady The Rock? 54. Já bych potřeboval spíš víc karet, aby bylo silnější. Na 10. level. 417. Tak uvidíme, já se jenom ještě takhle kouknu. Jak je na tom silově, jo. Dobrý, tak jo. 501, wow, yeah. Hezký. To je ono. Tak to má být. Tak jo. Naše silná čtyřka. Tak jdeme zpátky a jdeme pokračovat. Dáme si ten tag team. Teď máme malou změnu, ne, u toho. Tak, pokračovat. Sheamus a Rusev, jakože vážně. Tak, změnit. Pošlu tam... Co? Jak to? Tak ho tam musím mít Triple H, že? Tak jo, no. Jsem myslel, že tam dám Reince. Tak, koukneme na statistiku. Triple H, dobrý. Jo. Jo, Rusev. Tady máme my větší zdraví, což je bomba. Ještě plus máme tady ty kartičky, takže kdyby náhodou, tak se budou hodit. Super. Jsem zkoušel najít takovej, jak říkajíc, cheat na zdraví. Jsem zkoušel nastavit čas o několik hodin napřed, aby se mi ty karty uzdravil, ale bohužel to nefungovalo. Pokaždé, když jsem to udělal, tak mi to pak psalo error, když jsem chtěl jít na nějaký zápas. Máme tu krabičky, bomba. Nech tam tu, nech to, dobrý, nechal to. Šup, damn, son. Proč ten pitomec nedal tu krabici nahoře? Aha, jo, dobrý. Jo, díky, to jsi nemusel. Hehehe, ne jo. Dobře, že kdyby náhodou, tak tam pošlu Ambrose, který má dost zdravíčka. Támhle vidím 4, támhle vidím 4, myslím tím ty červený. Už jenom 3. Krabičky zase. Hlavně vydržet. Submission, jo? Černá, zelená, fialová. Černá nic, zelená... Taky nic, fialová taky nic. Červená. Escape? Aha, dobrý. Tak to bylo rychlý. Modrá. What? Uf, naštěstí to vykryl. Protože bych neměl zrovna radost, jako kdybych ho odpinoval. Hohoho. To jsem čekal. Tak tam pošlu Ambrose, když už se on vyměnil. Tak co Embry, jak jsme na tom? Modrá, žlutá, zelená. Spíš to vidím na tu modrou. Tak máme jí plnou, bomba, to se bude hodit teď. Tak ho trošku oslavíme. DDT, OK. Šup sem. Nula, nevadí. No, dost oslabili. Tam, cože, tamhle ty černý. Nech to být. Nenechá. Sakra. Taková škoda. To by se mi zrovna hodilo.
Ale potřebuji hlavně ty krabičky do prčic. Co? Jako vážně? No tak tohle bude zajímavé. Žlutou? Dobrý. Třeba aspoň ty tři krabice, jak je tam mám k sobě dát do prčic. Mám v prekérní situaci. Páni? To jsem tak dobrý. Vykrý to, dělej, vykrý to. To si děláš srandu, ne? Do prčic. Tam, dělej. Ne, sakra. Takže tentokrát nic. Ale. Natočit aspoň 4 videa, protože nečekaně zase mám fofry, z ničeho nic, protože jsem měl mít dneska volno a od zítřka až do neděle, protože dneska je pátek, takže sobota, neděle mám denní směny, takže teď o víkendu zřejmě nebo videa, ale když bude čas během těch směn, tak bych mohl natočit vlog a Ask, takže uvidíme. Takže tady první krabička. Nech ty čtyři. No proto, už jsem si myslel. A je to. Tak tohle bylo na pána. Jo. Ještě, že tyhle ty krabice jsou od sebe daleko. Tak, oslabíme ho ještě trošku, ať máme jistotu. Spinebuster, OK. Modrá. Žlutou, jo, tam vidím žlutou, to je náš finisher. Tam vidíme tu žlutou. Pěkný. Abych potřeboval ještě krabice. Hezky to vykryl. Něco dole, něco ze zdola bych potřeboval, ne? Asi ne. Wow! What the? Tamhle má 4 zelený, takže to může využít. To je debil! No, aspoň něco. Prosím! Tak asi zase nic, sakra. Zase jenom 10. Ale dostali jsme tohleto, tak v klidu. Loot.
Tak ho jdeme hned otevřít a podíváme se, co se v něm skrývá. Jinak během těch směn mám v plánu dokoukat pátou řadu seriálu Once Upon a Time, ale musím mít taky v záloze plán B, protože se může stát, že nestihnu dneska stáhnout celou pátou řadu. Takže musí být v záloze plán B a plán B je to, že bych si asi udělal DCEU maraton, čili bych se podíval na film Man of Steel, překladu Muž z oceli, následně režisérskou verzi, čili Ultimate edici Batman v Superman a následně Ultimate edici Suicide Squadu, kterou jsem ještě neviděl, protože nějak jsem na to neměl čas a náladu, protože za mě je Suicide Squad nejhorší DC film. Jinak Man of Steel a Batman v Superman jsou v mých očích nejlepší filmy od DC zatím. Tisícovka, bomba. A co se týče Man of Steel, tak za mě je to nejlepší film o Supermanovi. Ja? Ale můžete na to mít jiný názor, takže v pohodě, nic se neděje. Je lepší, když lidi mají odlišné názory, ne? Tak. Co teď, jo? Jdeme na Coffeeho. Zase Powerhouse? No, máme tu jenom jedno. Jako vzadím si, že kdybych tady měl Brocka Lesnera, tak bych ho tam rovnou poslal. Tak mu dobiju. A můžeme na to. Tak jo. Snad stihnu natočit simulaci nedělního Fastlane, kterou jsem sliboval. Buď stihnu natočit simulaci Fastlane, anebo stihnu natočit shrnutí Raw a SmackDownu, ještě nevím, uvidíme ještě. Krabice, oh je. Yeah. To je priorita sama o sobě. Pěkný. Jenom je čtyř, že nejsou blízko sebe. Červená, koukám, že červená, červená se červená. Já tu ne, tak já svému tuhle. Tamhle mám další červenou, tamhle žlutá je. No tak červenou už nemám, ani žlutou nemám, výborně. Díky němu. Modrá, ale tu tam nemám zrovna jakoby v těch speciálkách. Já tam pošlu černou, jo, černou jsem tam měl, aha. Červená tamhle. Tam pošlu červenou. Wow. Co? Cože? Co se to děje? Plnej, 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 plnej. Tam, ty vole. Nachy, jo. Teď mám prostě smůlu. To mi je k ničemu, že mám 3 hvězdičky. Training point, ten se bude hodit a 100 zlatých. OK. A odměna 25 zelených training points, to se taky bude hodit. Na vylepšení signature u některých karet. Jo, mě štve, že teď mám smůlu v těch krabicích, do háje. Ale, bonus. Darren Young opět. Tak jo. No, moc nám toho neubral, Kofi. Tak tam asi rovnou pošlu Hrejnce, no. Tak jo. Díky tomu, že mám dneska fofry, tak nestíhám ani kino. Takže jsem nestihl ani předpremiéru Logana, takže nestihnu ani premiéru, která je ten týden, takže ho dáš někdy příští týden. To je tak, když si něco naplánujete a z ničeho nic vám do toho něco vleze. To je taky skvělý. Radost od ucha k uchu. No, to je úsměv od ucha k uchu.
teď tu fialovou, že jsem soustředěný na ty krabice, ale buď tuhle, nebo tu druhou bych tam poslal. To je ono. Vem si tu černou. No proto. Vidím modrou, 4 modrý. Červená žádná, černá žádná, žlutá, ne. U krabic ty jsou ještě moc daleko. Až tak. Modrou vidím nahoře. Žlutou tam vidím. No, vidíte. Pěkný. Pěkný. Čemu trošku beru životy. Dobře, dobře. Nech tu žlutou. Ta se mi teď bude hodit, protože ta žlutá mi dá mnohem víc. Hezký, teď mu uberu. Mám hodně fialovou. Jo. Proč ty krabice jsou takhle daleko? To je za trest, nebo já nevím. Yes! Dobrý. Aspoň mám těch 6. Papa. 1, 2, 3. Prosím, celý. Jo, zase smůla. Hvězdičky, taky dobrý. Takže lidi, až po zhruba 3 hodinách jsem zjistil, že se video nenahrálo úplně celý a že to skončilo v tom minulém zápase. Byl to tenhle ten? Aha. Takže ono to skončilo v zápase proti Derenu Jankovi. Takže si to dáme znovu. I když se to nenahrálo, nenatočilo prostě. Protože to by nebylo ono, že? Takže budeme potřebovat do roka. Bohužel jsem zjistil, že teď nebudu mít moc času, jako zbytek tohle dne. Takže to vypadá, že tohle bude jediný video, které dneska vydám.
Jo jo. Aspoň že tak. Tak, mám finisher, bomba. Ten se bude teď hodit, až přijde čas. Ještě tam mohlo spadnout o jedno patro. No. Modrá. Modrá. Tak. Jak mám použít tu červenou? Ale teď koukám, že mám málo už životů, tak to trochu využiju teď. Pěkný. Aha, neber ty krabice, neber je, nech je bejt, aspoň ať jich mám 6. Jo, dobrý, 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 šup, je to tam, jo, dobrý, jo, jsem na samotný závěr, tak to má být, pinhole. O, děkuji, děkuji, převelice, děkuji, jo. To mě netrápí, že to bylo jedno hvězdičkový. 400. Skvělý. Zdá se, že tohleto video bude mít přes 45 minut. No ale nevadí, když už dneska nestíhám natočit další video, tak aspoň ať je tohleto dlouhé, ne? Tak, teď to poslední kolo. Triple H. Vyměnit. God damn it! Jakože vážně? A jo. Tak zase léčit. A jdeme. Do boje. Jsem zvědav, jestli tohle to dáme. Už jsme to jednou dali, ne? A to bohužel se to nezaznamenalo. Což je ten problém. Tak, jdeme na to, krabice. Jakože vážně, jenom 3 krabice, to si ta hra dělá ze mě srandu, ne? Asi to chci moc, nebo já nevím. Modrou, jo? Modrá, černá, no. Koukám ještě na další možnosti. Jo. A tuhle. Co? Tak ten teď jsem se pěkně trefil. Děkuji, že jsi to přiblížil, ale teď no, tam dá tu červenou, ne? Nebo ne? Díky, to jsi nemusel. Tak, oslabíme ho. Uzměníme nějaký kameny díky tomu. Takže to bude na pána. No. Mám tu modrou, no. Takže dva kamínky se změní na černé. Které to budou? A na žluté ještě k tomu. Ale já jsem tam viděl napsáno černé. Aspoň, že mám teď náskok. Co se týče životů. A zatím žádné další krabice, to je taky skvělé. Zrovna když potřebuju aspoň 2 ještě. Aspoň 2. Tamhle jedna, výborně.
Furt nic. Teď si držím zpátky. Že ho nechci porazit, jako když ještě nemám ani těch 6. To nestačí? No tak jo, no, když to ta hra myslí, tak... Dobře, tu červenou, zbavíme se ty červený. Escape, dobrý. Zelenou. Já mám teď strach, jakože když teď... zvolím nějaký tah, tak ho... porazím, nebo já nevím, protože... kdybych teď dal možná tu zelenou... a spadnou ty fialový, tak je tam ta možnost, že... tam bude i ta třetí fialová. Dobrý, naštěstí ne. Jakmile moje životy překročí hranici 1000, tak končím prostě. Žádná krabice! Ty 4 modrý, to si nemyslím, že je dobrý nápad. To si nemyslím. A sakra, no, když já jsem teď nahrál pěkně. No, nebo taky ne, no. Ta hra to dělá schválně, vidíte, že už se tam neobjevila žádná krabice další. No, a je to. Kdyby aspoň ta jedna spadla mezi ty dvě. Buď doleva nebo doprava. Aha, takže těsně vedle. Ach jo. No jo. Pěkný, pěkný, pěkný. Takže nic moc, no. Powerhouse. Větší poškození, no jo. Tak jo, máme za sebou tuhle tu část, čili NXT Tour Miami. A otevřelo se nám Orlando, kde hlavním bossem je Dean Ambrose. Se podívám, co nás čeká potom. WWE Live Tour. Tam můžeme získat zlatýho do roka, OK. Tady můžeme získat tyhle ty brašny. European Tour. Summer Showdown Tour. 3 tašky. WWE Superstar Tour. Zajímavé. Tady máme jakoby i speciální... jak by to řekl, challenge. Online challenge, no spíš. Prostě na čas, že tu jsou zhruba třeba 7 hodin. Tahle ta challenge s názvem Friday Night Superstars. Ta tu bude ještě necelých 8 hodin, tady pak Dean's Daily, to taky, necelých 7 hodin. Pak 3 dny Strive in the Fast Lane. Kdybych se podíval sem. Oho, hlavní boss Taker, no, tak to bacha. Triple H. Můžu změnit? Já se kouknu, jestli můžu změnit. Můžu změnit? Tak to rovnou změním, že bychom si dělali jeden fight, ale to mě, no... Teď ta hra má pravdu. Tak. Tak jsem zvědav, jestli dáme na ten fight. By se hodilo, protože tam je dost těch odměn. Power up move. By se hodilo mít jednu zlatou kartu, no. Ach ty... ty krabice, ty mě jenom doženou k šílenství. Extra, jo? Ty by se hodilo, kdyby tady byly 4 mezi těma červenýma.
No. Žlutá, modrá, červená. Zelená, ne? No. Wow. Pěkný, pěkný. Wow. Co? Ach jo. Teď já. Dobře mu dává děla. Tak já udělám to, že ho rychle... No, vypnu. Rektnu ho prostě. No, to bylo asi málo. God damn it. Zrovna ty zelený. Ta krásná modrá, ty bláho. Jo. Přesně, přesně. Tak jo. No. Něco tady v okolí. Bomba, dobrý. Takže to bude asi všechno, no. Tak lidi, tohle bude z toho Let's Play asi tak všechno. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud byste chtěli další díl, tak doufám, že tenhle díl bude mít stejně jako předchozí dva díly 200 nebo přes 200 shlédnutí. Jak už jsem řekl, pokud se vám tohleto video líbilo, můžete dát like, komentář nebo popřípadě sdílet tohleto video, aby ho vidělo co nejvíce lidí.
Nezapomeňte také odběr, díky čemuž podpoříte tvorbu těchto videí a dalších videí. Já se s vámi prostě loučím, dalších videí, čau.